Čau lidi, vítejte u nového videjka a já jsem tu z Tomas TV a začal jsem natáčet jen tak rychle, protože on má velké skóre celkem a mohl bych se dostat do tabulky, tak mám takovou příležitost. Nakrm se. Jsi na feedi? Ne, budeme feedit tebe, pokusíme se dostat někoho do tabulky. Pacha, váha, toho bych možná i sežil. Ne. Maskování. Kde jsi? Půjdu. Maskování. Jo, to jsou ti malí kidi, teda kidi. To jsou tak, to, nevím, to je hack, nevím, nebo něco. Ono to pořád tady lítají. Vrátíš se mi, kde jsi? Jak to? Oh. Když toho bys možná vzal? Aha, toho bys možná. Hej! Hej, kámo. Ještě jsem rychlejší, já můžu kroužit kolem tvé osy. Rychle na feedi, musíš se najet. Já to budím rád, ale teďka... Když se rozpůlím, tak ho asi nesním toho žlutého, že jo? Potom! Bacha, se sním. Hej kamo, jedou ti tam nějaký pozor a zelení. Ztratil jsem tě. Ne, já jsem hruška v minulé poli. Tady. No to je tady. Mamo. Jo, pěkný náběh. Tady žeru ty malé, kdy? Kdy mu. Bez tak hek. Kdy kraj. Náběh. Pozor. Já vím, že tam je pozor, a proto dávám pozor. Mám 90 skóre díky těm kidům. Oh, já mám 600. Já jsem sežral tady toho. A teďka pryč. Čem ty kide? Ne! Pryč. Omlouvám si, že občas zakřičím jako nějaká ta holčička. Ale to by už jste dělali taky, tomu věřte. Město. To nejde. Spojit. Ne, jo, to by šlo, jo. Staline, pojď sem, dřív než se spojíš, no teď ne. Oh, bacha, ten. Pro Unikor. Kidi, pojďte sem, kidi. Kámo, ale to je dobrý rychlost feedování, to je strašně dobré. To je tak pro všechny. No už se spojuješ. Amen. Nechci se ani 50, ale... Potom, jo. Shazam. A sežral jsem ho. A teďka utíkej. Amen. Bacha, ono viduje. Takže tady jsme asi skončili, děcka. Pojedeme si můj... Jo! Děcka. Jo! Takže možná... Jo! Ne! Takže... Mezerník! Mačkej mezerník! Ne, ty vogo, jsem furt 8. Ty jsi 8? Takže jsme v tabulce, úkol jsme splnili. Jo, jdeme na první místo, sedem na úkol. Jo, jdeme na první místo. Stalin. Budeš si v tabulce, ty kumaj. Rozdělil se. Ne, Mí se video, krasota. zabije všechny, najednou do základu. Ne, aby bylo problémy hledat. Jsem tě ztratil, jo. Ty Teďka kroužíš už- kolem mé osy. No však jo. Já už nejsem v tabulce. Ne, už jsem v Co tabulce. ti to řekl? Už jsi v tabulce, 9. Tu. Já se chci držet tady, protože jako já se vždycky bojím, se cítím ohrožení, když nejsem spojený. Pojď sem, rychle nájezdy na něj udělej. Na boko, utíkej, Markáč. Vidí, tady je nájezdy udělej. Ne na mě, prosím. Ne, já jsem tě obklíčil. Počkej, já jsem to laglo. Kámo, ne, nesmíš si to lagovat.
Já budu prozkoumávat okolí. Tam je ten NBK, že bacha. Tady tíhle jsou velcí, tam se ani neply. Počkej, vlastně ne, ty jsi větší. Mohli bychom to využít. A tam je NBK, bacha. Koho zajímá nebo nějaký potentovaný? Já se budu spojovat. Ouda. To už spoj! A uteč! Kohout, strákáte. Kohout? Takže náš úkol je splněný. Umístili jsme v tabulce. Teďka jedeme na 5. místo. Přijď si v 5. nejsi, man. No ale jedeme na 5. místo. Jo, byl jsi v 6. Takže jedeme na 5. místo. Hej, nahoře jsou. Jít nahoru. To, rychle pryč. Tady, ten kit. Ten velký kit. Mane, pojď sem, Mane. Pojď sem. Písku. A pojď. Tady to, já ho blokuju, já ho navedu a to sežer. Kurňa, je hloupej, teda je chytrej, naopak. Diogo je ty gál. Co? Se tam podívat, jestli tam není někdo velký. Jako tady dopředu, před tebe? Tady jsou zase tisíci. Pojďte na stěnku, nebo co to je? Jo! Tohle chci, tohle kydá. Lesního. Je mi tu jednu kouli, To jednu... Ne! Díkej, Káčo. Musíš si najít někoho, aby si byl větší. Já hledám svou dobu. Lol, utíkej. Když ty utíkej, kámo, tady za tebou valí nějaký noob 634. A to nemá makr. To je... Ne, on se spojuje. Ne, jaký? Ty jsi... Já feedoval jeho, že máme plán a ty jsi neměl plán. On se spojoval zrovna. Takže jeden znova. Jo, jedem znova. Byli jsme v tabulce. Byli, no, to úkol je splněn. 10. místo. Úkol dne je splněn, ale chci, abys byl, nebo já na prvním místě, to je úplně jedno, ale prostě musíme to dokázat. Já to zatím sbírám body, pak tě nafeeduju a bude to. Kde jsi? No já sbírám body. Zelda tým, tady je. Zelda tým, kde? Tady je Zelda. Vlevo nahoře? Zeldo je tu. Zeldo, dělej, pojď s námi, tady. Doleva nahoru? No, už jsme byli 10. Zeldo. Nebyli jsme 6. No, 6. Už jsem vlevo nahoře, úplně. Už jsem úplně vlevo nahoře. Jo. Zeldo, nafeeduj mě. Úplně vlevo nahoře jsem, lidi. Takhle. Ty vole, jak mluví Zeldo. Taky bych chtěl, aby ten salát blbej mluvil. Mane, takže to je blízko vrchu. Hej, kde jste? Tady je zelina. Ale kde jste? Ne, to není zelina. Už jdu nahoru. Levý roh. Lol, teďka myslím. Tady feedoval nějakého šolibrčka. Zelda tým. Zelino, nakrm mě. Hej, tady bych to asi zakončil. On mě nechce nakrmit zelina. Takže není tým. Ty vogo, on mě nechce nakrmit, že?
Takže bych to já asi ukončil, protože chci mít do 10 minutový díly, takže čau lidi. Hned to zapnu, já to jen před to, abych měl 10 minutový díl, takže čau lidi.